Piča, ať se pojebou retardi vypíčení. Restartuju hru, kvůli tomu mám teď 20 FPS a stejně to, kvůli čemu jsem to restartoval, tak pořád mám, vole. Ne, nemám. Nebo mám? Já nevím, jak vypadá break. Já už ani nevím, jak to vypadá, vole. Dej si performance. Tak. Proč jako kurva týmou? To je jako co? To co za fintu? Tak třeba po nich náhodou ještě někdo? Že? Edit! Okay. Nahoru jeď! Co? Jak to jako funguje? A tady někdo letí. Já nevím, jak se mám dostat nahoru. Oh. Fucking destroyed loser. Retaliana, vole, ten vzduch. Tady. Viděl jsem na TikToku Mama Benji Fishy, jak dala nějaký insane play, jak se odpálila kanonem na launchpad, ale dělá třeba 1000 metrů. Strašný grinder. To je jako s kama teď. To se nedozvím, bohužel. Někdy příště asi. Ježiš, ale tak vám jebe, ne? Jsem se pro tady tohle zmrdečka. No pojď sem. No neutíkej, kamarádičku. Že vážně se... Nevidím, co to je. Jaký járko vyjebany. Ty koko, tak to by jebe třeba! Ježiš, tak ty jsi nula zasraná. Mě ani jako nepušne? Tak ne, že bych se stěžoval, jo? Nevidím ho. Ježiš, on přešel s jedním. Kamo? Škurva, fajtím jedna V3! Kokoti, dělejte něco! Je fakt na piču. To ani moje. Že mě za chvilku vyběhne nějaký třetí idiot prostě. Ta hra vypadá hrozně, já nechápu, jak tohle někdo může hrát. To je otřesný, ty pičo. Já na tomhle, že nemůžu hrát. A nechápu, jak si to mám jako vypnout, když to nejde vypnout performance, a teď to mám na direct 11, ty vypíčený buildy. A tady moje.
Ne, prostě to vzdej, vole, já nevím. Okej, insane fight. To hraje každej, ne, já nevím. Jako ty buildy. Nebo jako, že to má každej buglej. Tak já mám 150 HP, kurva. Že já toho týka ani nevidím. Že to je takový hovno tohle. Když je v boxu týpek, jde vidět lépe. Takže když je v boxu týpek, tak na těchhle meších ho vidíš jako jednoduše, jo? Tak to seš asi slepej kokot v tom případě. Jak si tohle myslíš. To je jako sorry. Jak můžeš zajebat, že jde týpek lidi vidět v boxu líp na těchhle meších? Však to je totální hovno. Dík, Patrko, dík. A na DX11 jsou low meshes? No asi jo, protože teď hraju DX11 a máme. Jak to děláš, že nemáš vůbec stres při arena? Nevím, třeba mám 200 bodů možná. Nezajímá mě nějaký body v nějaký hře, kterou ani nehraju. Plus tu hru hraju dostává 5 let pomalu. Tak to je super moment, no tohle. To je throttle, ty vole. Je nice. A mýtos! Bohužel teď koko nemám, nebudu tady hledat. Já dám se dneska pak. Viděl bych to tak, že Fonko zapnu vždycky v sobotu ráno, no. To bude jediný čas, kdy zapnu Fonko. Aha, on už pedl. Ne, nepedl. Kam tady, kamaráde, tady můžeš stavit, ale musíš na mě koukat. Proč nestavil? Něču mi jak na dementa. Čau, mravo. Čau, Farkas. Nemůže být lepší než ona. Není šance. Skáp ty šlapko. Jeď, jeď Benji, jeď, jeď! Kdo vyhrál? To je otázka. Benji fish. Aha, super. Tak to je paráda, no. Tak to je třískanice, no, docela. Hej, někdo se vykopává z toho. Pacenty, kurva. Jaha, on jde nahoru. No tak to je nepříjemná situation. Vypadni! Tak jo, ven. Jak jsem nezabil tím SMGčkem. To byl jasný kill, vole. Čus! Já nemám matro, jako. Jo, střílení, no, když jsi vzal mě ty trotla. Já ho prostě netrefím, ale... Já na píču. To se posral!
Krič. Bohužel mám nejlepší aim, protože používám Support Creator Boost Band.